Polkovníku Vrýde, prosím, prozraďte nám, co říkáte těm různým povídačkám o upírech? Kdyby upíři existovali, nemyslíte, že bychom je dávno našli? Pro nás neviditelní. Proč jste mě vzbudili? Tvůj lid tě potřebuje. Pro něj nežádoucí. Tuhle válku sami nevyhrajeme. Musíme spojit své síly, Blade. My? Jo, jsme něco jako tvoje posily. Na zdraholky! Blade Trinity. Příští neděli na Nova Cinema.